Tak my se od dětství prostě smějeme trávníčkovi, který hrál v Popelce, protože má hrozný hlas. Jakoby v Doremi, že mluví tak jako Sabine. A jednou prostě jsme čekali s Klárou na metro. A Kláře přeskočila. čekali jsme na metro a Klára prostě... Kláře to. Kláře přeskočila. Pojede s váma, Jára. Ale budeš spát úplně ti? Asi nebudu spát u vás. Ne. No, my jedeme do mámě mojí. Jo. Jdeme Gabas. Gabas. No, takže co? No prostě Kláře přeskočila a my jsme čekali na metro a Klára najednou místo, aby normálně řekla, to nejede, tak řekla jako trávníček, to nejede. A od té doby jsme prostě říkali, že trávníček vždycky říká, to nejede. A pak někdo řekne, to je borec. Už si dokážu vyjádřit svůj názor. A pak jsme prostě jednou v noci jsme spali vedle sebe a řešili jsme jako trávníčka nějaký hlas zase a popsali jsme ho den, prostě on se zbudí a zařve Sabine. To mám Že chodí s tím z kabátu. No a pak on jde k Číňanům a jde si pro ovoce a řekne, já chci jednu pepeji. A pak jde na metro a čeká a úplně je naštvaný, protože to nejede, takže zařve, to nejede. Ale borec. A to je prostě trávníčkou v story.